Ahoj, jsem Maki a vítám se do dalšího Resident Evil 8 Village a minule jsme skončili s novou baňkou, která má něco společného s naší Rosie, o které ještě teda nevíme, co to je. A minule jsem taky skončila tady, že máme jít dolů, tady mezi ty likany. Celkem četla jsem komentáře, někomu to připadá jako detektivka, celý to v podstatě je. A samozřejmě děkuju za to, že likany vlastně zabiju na jeden hit se sniperkou, tak je to jasný, že je tak zabiju. Jo, to bych se taky musela. Jo, dobrý, trfila jsem se. Teďka tady asi na ně budou dost vyskakovat. Bude to tady krutý, ale to zvládnem. Dobře, v pohodě, ne, to je v pohodě. Já si zůstanu u svý malý pistolky, protože zrovna do sniperky nemám až tak hodně nábojů, takže radši zůstanu u té. Svý pistolky, že jo, pistolka je lepší, do tím mám celkem dost nábojů, sice vedna mi furt vyčítá, že strašně moc plýtvám nábojema, což je pravda, ale já za to nemůžu, já prostě musím střílet kamkoliv, kde to prostě jde, šrot? Bude tady třeba něco? Tady nic není, takováhle divná ulička, nebo, počkat, na to vezmem, ale nožík, sice tyhle ty kozičky moc jako nezbíjám, ale tak, nějaká se hodí, že jo? Na tohle to ještě nemám věc. Teďka si říkám, buď já nezbírám věci, což je dost pravděpodobný, anebo prostě to zjistíme až, nebo najdeme až v pokročilém stádiu. Mám jít tady k tomu člověku čus? Ne, dobře, tak ne. Tady to asi budeme prozkoumávat, protože teďka nikoho tady neslyším. Teďka by se tady mělo rozsvítit. Abych tady měla, jak to říct, abych viděla. A lampička má nějakou lanternu, nebo prostě bychom měli mít. Čus, hlava, dobře. Jo, dobrý. Kud někoho tady ožíral. Tady nic není, jak tady mohl něco ožírat. Mě strašně vždycky děsí i ty zvuky, jak oni se jako rozkládají. Já chápu, že jako oni se mají rozkládat, ale vždycky je to strašně divný zvuk. Dobrý, v pohodě, tak ještě zajdeme sem. Tady třeba ještě taky někdo bude, kdo tady bude někoho ožírat. Očividně ne. Ale máme tady. Klíč? Mám nějaký klíč? Budem tam strkat úplně všechny klíče, co máme. Jak jako nepasuje, já tam chci jít. Přátelé, dobře, tak mám ještě nějaký klíč, jsme tam strčili tři, nějaký by tam mohl pasovat. Dobře, očividně ne. No, tak to tam řekl teda jindy. Tady nic není a tady očividně taky ne. Jsem tam teda koukám ještě nahoru, ale trošku mě mrzí, že se sem nemůžu dostat. Což je naprd. Zajdeme sem doprostřed, jestli tady ještě něco není, třeba jako chápeme se, nevím, kitka, cokoliv. Co by se mohli třeba prodat, dobře, asi ne. Jdeme někam, kde by nám mohli vysvětlit, co to máme za lahev s naší Rosie, protože to chceme zjistit. Tady to budeme vidět, protože to sem určitě strčíme. A máme tady našeho tlouštíka, který nám to vysvětlí. Krása. But why, you have your daughter right in your own hands. What are you saying? Take a closer look. That flask seems to contain her head. No. Roses. Don't say another word! This is impossible! This just can't be! Your daughter's essence is still intact. Her powers are truly unique. Who could even do this? She can be saved, you know. Saved? From this? Are you insane? There's a house with a red chimney on the western side of the village. Go and seek out the man who lives there. Then we can continue our conversation. Quit holding out and get to the damn point! You don't have to trust my words. But do you have any better options? Your choice. The customer is always right. After all.
He'll pay you if I find out this is a lie. Fucking Joker. Dobrý, tak jsme se dozvěděli, že máme teda v té nádobě Rosinu hlavu a ji rovnou dám sem, ať ji jako, já chápu, že ji nestratím, ale chápeme se, chci si uvolnit inventář. Máme tam hlavu, když se to tak vezme, tak tady máme rozparovače, který prostě... Ok, to byla asi nějaká vzpomínka asi z té hlavy. Máme tady rozparovače, který nám rozpáral do svou naší dceru. Já rovno tady u něj prodám věci, které nepotřebuji a samozřejmě něco nakoupím. Seeking something in particular. I've gotten some new stock. Oh, Lady Dimitrescu. Beautiful even in death. That waistline, yes. One of my most popular items. Delighted to. Have a wonderful adventure. Jdeme teda za tyhle ty dveře a dostaneme se opět asi do té vesnice, kde jsme se předtím pohybovali. A jo, tady jsme možná už byli. Rozhodně jsme tady byli. Myslím, že těma dveřma jsem se chtěla už dostat předtím dál. Tady budu muset asi víc prozkoumávat opět a samozřejmě dostat věci, které potřebujeme třeba na ty studny a tak. Sice nevím, kde je vůbec najdeme, ale snad to najdeme. Rovnou se tady možná asi prohledám vlastně zbytečný ty baráky, které už mám, jakoby už jsem tam někdy byla, nebo tak, ale nemám je pořádně prozkoumaný, takže. Samozřejmě bych ráda teda získala úplně odsud všechno. Vážně tady mají česnek? Asi jsou tady i upíři dokonce. Jo, vlastně jsou tady upíři dement. Takže, no chápeme si, když si uvědomíte prostě, když něco s něčím souvisí. A máme pak klíč jeden. Dva máme. Tak to tam strč, ukaž nám, co tam máš. Doufám, že to bude aspoň něco důležitýho. A nebo jo, ty jsou celkem dobrý. A tím pádem bych měla mít. Ne, dokonce ještě tady něco je. Sakra. A dům s červeným komínem, tam potřebuju. Teďka vím ale z jaký strany, asi z týhletý se tam dostanu. A tady něco je. Tudy se tam dostanu, je zamčeno z druhé strany. Ok, takže se tam musím dostat z druhé strany. Dostanu se tam tudy, když jako otevřu tuhle bránu. Dobře, taky ne. Ok, tak musíme opět jít zase někudy nudy, ale musíme se teda dostat do tohoto baráku. Do prdele, teďka jsem se brutálně lekla. Že tady je celou dobu ticho a pak najednou tady něco spadne, nebo jak kdyby se tady něco úplně totálně rozbilo, jinak já si rovnou otevřu tyhle ty dveře a se sem rovnou můžem teda i nějak dostat. A máme jít tady stájema, jo, tudy. Nebyla jsem tady už nikdy, ale ještě bych se teda chtěla prohlídnout tady, kde něco spadlo a mě totálně začalo bušet srdce. Očividně tady nic není, možná tady budka, že by tam něco bylo. A něco tam je šrot, ten se celkem hodí, tak jdeme teda do stájí, jdeme vzít tuhletu, až se mi tam ukáže F-ko. Jo, já to zase musím držet, ježiš, na to jsem úplně zapomněla. Držíme a taháme. A dostaneme se teda... Co? Já jsem nechtěla. Už jsi dead? Nejseš. Už jsi dead? Hlava. Už jsi dead? Už jsi dead. Víte, čeho se trošku obávám? Že se tady pak ukáže takovej ten obří s tím kladivem, co mě tady jednou naháně. Protože toho bych fakt nechtěla... Já na to ještě jako musím to. Tady to můžeš... Nemůžeme použít. Tady musím něco použít. Tím pádem budu muset asi něco najít. Pádem to tady opět prozkoumám, doufám, že tady něco teda najdu, co bude užitečného. Tady zrovna fakt nic není. Proč tady?
sbírám nějaký plišáky, to už je druhý plišák, co tady jako byl, nebo jeden mám u sebe. A jednoho teřka jsme našli. Asi tady něco praská. Můžu to otevřít tady? Dobře, tady to otevřít nemůžu, tady nic není. A tady to můžu rozbít. Sem teda nemám chodit, mi to říká, ale my tam lezem, že jo? Protože mě to tam stejně nutí tam mít a tady určitě bude něco, co budu moc použít, nebo něco najdu, co budu pak moc použít. A koukni se z okna, já se nechci ale koukat z okna. Kde je okno? Tamhle je okno, tamhle je okno. 4? 8? Pičo, tak teďka jsem se lekla. Já vážně se netrefím, dobře, tak mi sem vlez, já si vezmu brokovnici, koukni na mě a... Bum, seš mrtvej. Uj, tak teďka jsem měla normálně taky infarkt. Já sem se můžu dostat? Jo, to je ten kód, jak tady byl danej, 04... Tamhle nevím, co je Y... 070408, jo, to je celkem těžký kód. 07, myslím. 04. Ježiš, tady už zase něco tam chodí. A 0. Teď něco tam bylo 8. Ha, jo. Já mám celkem blbé. A pistole. Špatný zapamatovák. A získali jsme dokonce... Ano, páka heverů. Tady se berem prachy. Mám zbraň. Myslíte, že bude dobrá? Podle mě to je taková ta, co má strašně málo nábojů. Ježišmarja, tamhle už zase něco je. Ježiš, tamhle taky. Dead. Dead. A jsem v řití. Už musím střílet. Dobře, tak brokovnice pomůže. Nabiju. Zabila jsem dva jednou ranou. Ne, škoda. Bych ušetřila aspoň náboje. Tady vezmu věci, tady vezmu, no jo, umře jí krása. Jo, tamhle to vlastně musím odtáhnout, tady jsem získala věci, bude tady ještě někdo, očividně ne, hrus. Teďka tam strčíme tu páku. Můžete mi říct, jak se to, ne, já na tím radši nebudu uvažovat. A teďka mám jít dolů, maně, já bejt. Tím likanem, nebo tou sviní, tak přesně dupnu na to, aby to spadlo. Takže teďka vylezu, otočím se a bude tam příšera. Dobře, tak není. A, tamhle je. Z druhé strany není, ale tam bych taky jako chtěl. Víte co, já tam ještě projdu. Co když tady je taky něco? A já se sem nemám dostat, ale to je jedno, stejně sem jdu. Když to zní, jak kdyby tady někdo žral něco. Slyšíte to, to je fakt hnusný. Ale asi tady nic není, ok, tady jdem pryč. Ha, se můžu, krása, to si vezmu. A, to je prasátko. To tady dělalo ty zvuky. Čipo na to, vážně na mě ještě začalo útočit? Uj, vážně prasa, já chápu, že jsi bylo vyděšený. Máš tady aspoň nějaký dobrý věci? Ne, ale aspoň si tady otevřeme tohle. A, dostaneme se sem, skvělý. Super, já se teda dostanu zpátky a... Vážně šlo žrát tu krev, humus. Kudy mám jít? Já tudy. Je tady ještě něco tady vzadu třeba? Očividně ne. Tak se jdem teda vrhnout na ty likany. Já bych možná mohla sejmout tohohle toho samozřejmě naší krásnou odstřelovačkou. To prdla, tě se rozeběh! Fuj, já nesnáším jak běhaj! To je největší zlo ve hrách, když se proti vám někdo rozeběhne. A ježiš, my jdem tady okolo těch koziček. Ano, tím pádem se asi podle mě jdeme do toho teritoria. Vlastně ani nevím, kamže máme jít. Měli jsme jít k tomu velkému stovu. S tím červeným tím. Vážně jsem se netrefila? Vždyť jsem se 100% netrefila. Kurňa. Dobře, tak. Jeden, druhý. Ano, a třetí. Teďka si přebiju. Mám celkem dost nábojů, což je dobrý. Dobrý zezadu nikdo. Nevím, prostě mám třeba ještě strach, že se najednou někdo přižené za mnou. To je taky dost hnusný pocit. Ne, vždyť jsem to říkal, že to je ten veliký hnusný. Jak to nemám porazit? Brokovnicí to asi nepůjde. Ha, to jsme dali pryč. Dobře, to jsme taky dali pryč. Ještě se trefím do hlavy. Přebiju. Ježíš, buď rychlejší, když ještě k tomu když se začne ještě rozebíhat, že to taky hnusný. Uj, ten má ale fakt hnusný ksicht. Ale dobrý, zvládne jsme to sice ne... mám tři náboje, což taky není dobrý. Ó, dokonalá kreslová lepka, jo. Čekám, kdy sem tady objeví další hnus. Aha,
Vidíte, sem máme klíč. Tenhle klíč. Krása. My jsme sem měli jít, myslím, že sem máme jít. Ale ještě to prozkoumám tady, když už jsem tady, že jo. A dostali jsme kol, který potřebujeme určitě na ty naše, jak to říct, na ty naše... Zase něco, hnus, fus, jdem sem. Tady to rozbiju. Dostaneme se někam, kde opět na mě něco určitě vyskočí. Já si tady vezmu to, co vidím a my se dostaneme teda sem. Taky hnus, umři! Fuj! Ale celkem dost věcí. Já co tady máme, panenku? Víte, co mě zajímá? Já když jsem tady sebrala nějaký ty věci, tak tam stoprocentně budeme moct něčím otáčet, okej, okay, nebudeme muset se něčím otáčet, tady nic nemáme. A teda tím pádem to bude asi jenom na prodání. Podsukně se kouknem. Řekla bych, že se tam koukal každej. Rozkoumáme i jiný věci, já vím, že to je většinou na prodání, ale co kdyby tam fakt něco bylo? Ale to by mi asi nepobolilo to prodat. Fuj, sakra, už tady zase něco je. Dobrý, tady jdem teda do tohoto baraku, do kterého mě to furt... lísteček, tak to si přečtem. Jasný, takže když se chci někam dostat, tak potřebuji vynajít nějakýho týpka, který má vlastně klíče od nich. A tady potřebuji housle, vážně? Houslový klíč nějaký se... Dobře, tak sem jsme se my nedostali. Dobře, tak se teda zkusíme dostat... Opodál jsem vejš, kam potřebujeme jít. Ne, tudy jsme vlastně ale přišli. Já potřebuji do tohoto baráku. Možná se teda někam dostáváme, jsme na střechách. Vždycky jsem chtěla chodit po střechách, ale nikdy mi to nebylo dovolený. A my se chceme dostat sem. Ano, můžu sem skočit? Slepice, budeme chytat slepice? Možná ne, ale aspoň už jsme tady. A jdu teda do toho... Je zamčeno z druhé strany, se posrali. Člověk se sem snaží dostat jakýmkoliv způsobem. A fakt, pak vám řeknou, ne, je zamčeno, běž si najít jinou cestu. Oj, takže my půjdeme asi nějakou střechou nebo něčím takovým bych asi typovala. Jestli tam nebude džůzna, neříkejte mi, že půjdu komínem. Jo, střechou, vidíte. Ježiš, tady zase něco někdo žere. Chceš dead? Ne. Už seš dead. Fuj, otevřu to. Tady jsme dvě kozy. Tady máme konečně teda zase návod na ten další klíč, skvělý. Ano, prosím. Vezmu si to. Za vévodou, ok. Vrát se k vévodovi. Je, to je divný ten můj stín. Vévodu asi myslíme toho našeho tlustýho, našeho buřkatýho týpka. Ne, že ne, teďka zařvala nějaká slepice, což se mi taky nelíbí. Nebo to prostě jenom zařvala. Nahání tě tu někdo? My budeme se muset asi, vidíte, hele, tam se můžeme dostat, skvělý, tady bude něco důležitýho, anebo taky ne, pak klíč, ten se celkem shodí, a tamhle tu kytku bych prosila, prosím, ne, nemůžu, kozičky, my jsme stejně tady museli jít, tím pádem my se teda vrhneme zpátky, to je naprd, že to musíme celý obejít, nedá se to obejít tady, jak jsme šli tím barákem, vlastně my jsme mohli jít celou dobu tudy, víte, že mě to nenapadlo, my jsme to hledali, nemohli, protože to bylo stejně zavřený. Jej, tady si to otevřem a tím pádem se dostaneme k našemu vévodovi a to se dostanu tamhle tudy. Pokud si dobře pamatuju, ne, tamhle tudy nechceme jít. Ježiš, kudy jsme to předtím přišli? Tudy. Jde, já se tady strašně, no jak to říct, strašně se tady v tom ztrácím. Did you learn anything? I found these feathers. Now tell me how to fix this like you said you would. Settle down. First, you must use that key and collect all of your little roses flasks. Where are the rest of them? There are four in total. You have the one, and the other lords have the rest. Lords? Mother Miranda is the cold, calculating ruler of this village. Four lords serve under her. The first you've already met, the Lady Demetresque. The second lives deep in a valley of mist, the dollmaker, Donna Beneviento. None of her playmates have ever come back from that dank old estate. The third is Moreau, a being of twisted flesh that lives in the reservoir past the windmills.
It is said that he is not the only monster that lives in those waters. The fourth and most dangerous is Heisenberg. He works in his factory on the village outskirts. And the project. Let's just say parts of the human imagination are better left alone. If you truly wish to save your daughter, you must first gather the four flasks. I'll do you a personal favor. I've marked the Lord's locations on your map. Some treasures still lurk in this village. I'm sure each one will prove of great use to you. Why are you doing all this? Why, it's all part of our first-class customer service. Please do come again soon. Kvělý, takže my jsme se dozvěděli, že potřebujeme teda 4 části Rosie a máme ještě teda před sebou 3 velký bossy. A můžu si vybrat mezi těma dvouma dveřmama. Velmi pomůžete trochu vy, jestli se mám jít na naší panenku, divnou panenku s hruzostrašnou, anebo za naší vodní příšerkou. To mi napište do komentářů, co byste chtěli samozřejmě první vidět. Jinak získali jsme teda mapu nebo dodatek do mapy, kde vidíme různé poklady. I to si asi seberu. Asi za kamerou nebo za kamerou. Bude to asi lepší, než se v tom plácet spolu. Takže vy máte za úkol si vybrat, na kterýho bose se spolu vrhneme v příštím partu. Takže tak. Doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videjka a už se na to vůbec zase opět netěším. Takže se mějte krásně a čus.